Táša mě viděla, že tam jdu, že mám psa na vodítku a toho psa nechala normálně před brankou. No a kdyby se obeslali ty lidi, kterým by se to týkalo. Ale však jako Juda teďka to pomůže udělat jinak, že jo? Ale jako myslí si, že oni budou tlačit? Když to nepokolí, takže budou muset kopat 50 metrů, anebo s nějakým tlakem do ty kanalizace, tak já si myslím, že ty lidi na něj budou působit, takže to povolí. No. Strašný výkopí a nějaký metr, něco druhého, aby si někdo představil, že tam
po 50 metrech nad stoletou odvěří z šachty, že jo, a zajistili průplach těch potrubí přilovými dešťovými vodami. Nebo nějaký čerpadlem, že se musí vlastně jednou za x, nevím čeho, dnů, týdnů, měsíců, prostě to propláchnout, aby se tam neusazovalo v tom malým spánu. No, takže tím se to protržuje, takže proto jsme to upustili v tom projektu tady, co je tam v tom, že jo, a navrhoval se ten systém, ten tlakový, ten pumpovací. Takže chce ještě někdo něco vytí kanalizaci, nebo to můžu ukončit. Just
činí 8 000 korun, výše poslední splátky v prosinci 2011 činí 8 203,90 Kč. Bod 4. Věřitel a dlužník se dohodli, že v případě, že dlužník splní své závazky uvedené v článku 3, odstavec 1, 2 a 5 této dohody, věřitel nebude dlužníku vypustovat žádný úvěr z prodlení za celou dobu prodlení splácení. Odstavec 5. Tato dohoda se sepisuje ve dvou výhodu, každá strana dohody, protože jedno výhodu uzavře v této dohody bylo schváleno sledení zastupitelstva města Strákova, které je vyšší schválení. Účastníci jsou těch prohlašení měsíců dohodu před podpisem právě přečetli, její celá plně samozřejmě byla uzavřena se vzájemné projednání, podle jejich práva a svobodné vůle, nikoli v písni nebo nápadně nevýhodných podmínek, a to z čehož podpory své zapisy. S tím řádkem to bylo předjednaný a zase se ho nejdřív pořádek doktorku Mrzáčkovou zaslala dopis a ten vlastně na základě dopisu se doktor ozval a přijel v zápětě si v té dny. Podepsal vám, že to uznává ten dluh a dohodli jsme se na ty vlastní takové kontrace. Je někdo? Je, kdo je pro teda, aby jsem mu zaslal tyto dopisy? Je někdo proti? Ještě dotaz bych se chtěl zeptat, tam počítáte výšku jaké 8 000 Kč? Na výhodu na tu druhou stranu. Bude věc zhruba? Tak jsem to stoupil. Počkejte, ne, ale dobře. To vám je 10. Tam to je to špatně napsal. To je 10 kubíků. Ale já jsem to měl v hlavě, že se mi říkal 10 kubíků, ale to vůbec nedošlo, že se všichni tady. Děkuji za pozornost. Ale je to dobře, protože opravdu, jako já věřím tomu, že bych na to přišel, když bychom to dělali, ale bylo by blbý, že teda jsme schvalovali tady 5 kubíků a měl tam i 10 kubíků. Vlastně teda musíme vytvořit nový územní plán. To jsme už tady řešili několikrát, už se teda na tom částečně pracuje, protože tyhle ty územní plány, které tady jsou, končily v roce 2015, 31. prosince 2015 končily. A do té doby ta obec, která nebude mít vypracovaný územní plán, je jako obec, která územní plán má přitahovat, protože tady máme už, nebude platit. Jsou tam jedna podstatná věc, kterou by teda chtěl, nebo si to udáme teď, dá se na to sehnat dotace, jenomže já jsem se to dověděl pozdě. A je na to vlastně dotační program z Královéhradeckého kraje, kde jsem byl na školení, musím to nezatím, a je možnost získat tu dotaci. 150 000 pro obce, pro tisíce obyvatel, ale náš územní plán by měl stát asi tak zhruba 260 až 270 tisíc. Takže by to stejně nepokrylo a je na to docela širší termín, že to je vlastně do 1.7., což je za dva dny. Vyplňuje se to takový program na počítači, protože jsem se na tom s tomu nerozumím, ale když by se mě to povedlo vyplnit, dopravit to na ten krajský úřad, tak stejně musíme mít souhlas zastupitelstva, že teda souhlas zastupitelstva s přijetím dotace. A druhá věc je, že v průběhu práce by měl být zase vyhlášena nějaká výzva k dotaci zase na zateplení těch školek, který jsme se zúčastnili už dvakrát. Poprvé jsme neuspěli, jak jsem říkal, o pár bohů, že jsme vlastně byli první, kteří neuspěli, se nám všichni do dotaci dostali. Pak v té druhé dotaci jsme uspěli, ale zase byla ministerstvo zrušena ta zelená úsporám, že to veřejný budoucí to nedává. To bude, když se nám
potředí, tak ta firma, která nám to dělá, zase po nás chce to patří všichni, kteří se budou třeba zase k tomu potřeba znovu schválit, že zase schválíme všechny dotace. Ještě ani nevím, jestli to budeme jmenovat. Je to dotace na zateplení mateřské školy, to tam takhle nazvala, jak přesně tak nazva, se bude jmenovat, to ani neví ten člověk, ještě si nezvedeme. To je to. A je to tak blbě udělané, že to zase je na schvál, po prázdninách. A já dneska říkám, že to je projekt vyvolený, který to vidí lidi. Ty přesně vědí, co ty dotace má být napsaný, ty vědí, že bude v tom termínu a je na to třeba měsíc. A vy musíte mít připravené všechny doklady, všechno, co je prostě a v tom termínu to musíte dát. Takže to ani nemusí vejít už všechny. To je jako když někdo dá někdo zadání maturitní zkoušky předem, on mi vypracuje, on mi bude zdát, že prostě to je úplně to samé. Takže ten pokus. Takže bych nejdřív teda musel hlasovat, jestli vůbec Starakov nebo město Starakov přijme dotaci na územní plán a na tu školku, kde je pro. Kde je proti, jste vlastně to hlasování. Je to územní plán. Územní plán, vlastně teda příběh jsem říkal, ale je tam obrovský problém, že to je dlouhodobý proces, trvá to zhruba tak dva čtvrtě, se to povede projednat všechno, protože se tomu vyjadřuje každý vlastní území, který v dané lokalitě je, každá organizace, která tam má nějaký zájem, to znamená lesy, vodohospodářství, KKO, energetice, prostě úplně všichni organizace, které tady jsou, se můžou k tomu vyjádřit. Dá se to udělat tak, že když bychom neprovedli vůbec žádnou změnu, a tohle území plán je takhle, když jsme vlastně převedli do digitální podoby, tak by to bylo asi není práce, ale my už máme asi 4 žádosti o změnu, že by chtěli zařadit některé pozemky do územního plánu, ale tam nastává jedno velké úskalí. My v tomhle území plánu máme, nevím, jestli to tam takový ty červeně orázovaný prostory, které jsou určeným zástavky. A do té doby, než my je zastavíme, tak nám nepovolí dělat jiný červený čtvereček jinde, kde si ty lidé žádají. Jedině za podmínek, že my nějaký čtvereček uvedeme, nebo kousek čtvereček uvedeme něco takového. Takže teďka na vás nechci žádné rozhodnutí nebo něco takového, ale musíme zvážit, jestliže po dobu další existence toho územního plánu budeme jako vydržet připravený parcely pro výstavbu, když bychom mohli docílit to, že by třeba něco postavili jinde. No. Ale zatím na výstavbu rodinných domů tady nejsou tady ke dva, jeden je v Chlivcích, tam pod tou sjezdovkou, což je takový divný pozemek. To je pan Sveják. Pan Sveják tam provozuje vlek, který si dal taky žádost o změnu územního plánu, jsme ten prostor, kde ten vlek má, zařadili jako sportoviště. A v zápětí napisí nějaký pan Sveráka, nevím odkud je, vymohl nějakou náhradní restituci, že tam jako si pobíhá takovou nesmyslnou mes. Jestli jste tam někdo byl na cestovce, tak je se z silnice, parkovišťáko, prudká mes na vodu a pak teprve pokračuje se tak on v té mezi, takže tam chce postavit brát a tam se takhle vyšrafoval takový kousek, který chce zařadit do územního plánu jako na místě. Uvidíme, co se z toho vyvine, no to zatím předbíhám, takže říkám, že tohle to je a pak ve chvíli píšte, jak by byly zálezky, jak je horní rybníček a odbočuje se kolem rybníčku doleva v hospodě a pak je taky zálezky, že tak jako a cesta do lesa, tak našli dělat dopravu. Takový trojúhelník tam je, takhle se tak dělá. Že bych chtěl jako tam postavit taky něco. Možná si žádný zálezky, možná ho. Ještě to je dál, tam jako, žádný pak je taková rovinka, furt je rovinka, úplně straně jsou i pohled, to patří Škodovi, takový terasy tam jsou zašlý, vši možný, a už přijde Škodov v barák v Záleské, je tam taková vracečka na Švedě, no? Tam jsou nějaký vracečka. No a tam mám dlouhé zpustelce, nějaký chodbář. A ta silnice a ta cesta, tak to už takový trvlý, on se to nechal vydat v restituci, ve finálku na restituci. Jedna chce se dostat do
stavební teď. A nic tam nestane. Sami nás upozorňujeme, teda zahájíme, že je větší šanci na schválení toho územního plánu do konce roku.
se nám stalo to samé, co s tou kanalizací, kdy vlastně před těma asi 6 lety, když jsem pořád chtěl, aby se tady s tou kanalizací něco dělalo, vlastně veřejné mínění bylo takové, že to je zbytečný. Tak ten pan Řezníček, v té době jsme spolu jednali, jsem říkal, že jsme to měli zájem, tak jsem to odvolal, že teda tady nikdo nechce. Tak začal dělat projektovou dokumentaci o Lešnice u Červeného Kostelce před 5 lety. Začal dělat. A teď se tam už staví na 90% dotací z Evropských fondů. A to jsme měli být my, jo, jako to si uvědomte, že tuhle tu kanalizaci jsme měli být tady. To bylo všechno vymýšlené, aby to tady bylo, jo, že prostě lidi to nechtěli. Řekl, že si vymýšlím, ať jsem tím ochranáře netahám, že to je blbost. Prostě, a to samé se nám může stát teďka u toho územního plánu, že zaváháme a pak horko těžko budeme tady cokoliv stavět, nikdo nic nebude moc, na všechno bude muset být územní řízení, protože územní plán umožňuje to, že potenciální stavebník se koukne na územní plán a řekne si, na tomhle území můžu dělat to a to a do toho. Když to tam nebude napsané, ta plocha bude takhle vyčerveněná nebo jakoliv vybarvená, tak musí zahájit stejný stavební řízení, jako bude toho územního plánu, protože on musí oslovit úplně všechny organizace. A tu hromadu papíru, která bude jedna pro celý územní plán, bude muset být každý ten jeden stavební. A tak pak už teda tady postavíme nikdy nic už vystavuje. Takhle to tady je horko těžko na svět a takhle už pak nebude vůbec nic. Takže jako bylo pro to, aby se to teda nezahrnilo. Takže to je informace, ale opravdu bych chtěl, aby lidi se s tím územním plánem nějak seznámili, jak vypadá teď, co bych chtěl o tom, co budeme dál. Takový slovový cvičení, který společně s paní Novákou se snaží.